Ahoj lidi, tady Stáňa a vítám vás u dalšího videa. Dneska, nebo prostě momentálně jsme na Tari Campu a já vám ukážu dneska, jak probíhá jeden den na Tari Campu. Mám v tom plánu točit každý týden, vyprostě jeden zajímavý den a natočím vám, jak to tady probíhá. Je tady teď momentálně, se válím s Malou a na dece. Nám svítilo před chvilkou sluníčko, takže jsme si otevřeli dešník, ale ona ho se rozhodla zničit. A co se dneska dělá na Tari Campu? Máme to středu. Takže ve středu se vždycky natáčí videa a já vám dneska teda ukážu, jak to tady probíhá s těma videama, jak to točí, co vymýšlí a udělám vám pár intervíček s dětma, jak jim se tady líbí a tak. Takže máte se na co těšit, já jdu vzít Malu a z deštníku, dokud to tam nerozbila všechno a jdem se tady podívat na nějakého trenera, představím ho, vám řeknu vám, kdo tady je a jdeme na to. Tady mi vzal dítě, abych mohla točit. Tady nám dám boty a jdem se podívat na nějakou skupinku, by bylo nějaké hodné děti a trenéry, co se snaží s tím videem něco udělat. Zeptáme se, vlastně v ní teďkom točím videa na téma parodie na Tariho, takže jdem se teda podívat, co vymysleli, jaký ty parodie budou. Něco jsem zaslechla, nějaký scénky a tak, které budou mít všichni úplně stejný, hádejte, co to bude za scénku. A jdem se teda podívat. Tak vidíme tady první skupinu. Ale je to za bránu. A můžu být, když se to nepovede říct. Jo. Ahoj, Dane. On už je po druhý tady. Tady máme Dana, to je jeden z trenérů a tady má svůj skupinu. Tady Dane. Ahoj, Stáňo. Tak co, jak to natáčení? Dobré. Dobrý. Líbí se vám to? Jo. Kolik máte už natočeno? Nevím. 60 minutů. To tady neposlouchaj. Jo, jsou hodný. Nekecej. No, jsou hodný. Co tady děláš? Točím. Ne, já točím. Nevidím. Točím. Tak toč dál. Točím. Tak, my jdeme dál. My jdeme dál natáčet. My taky. Dvě sekundy. Ivane, kde máš rodinku? Já rodinku nemám, já jsem sám jako rodinka. Praktikanty? Co tam zas pokakal? Kam šel? Proč mi to vzal? No, co to je? Harmonogram, tak budeme řešit. Daniček, které neplatí, protože vůbec nejde podle toho. Já mám kasi challenge. Kde máme tu? Koukej, tam máme tady pacienti, tarifa, černo, žluté velčelky. Co to je? Kecvan, Nexus, imigranti z Bohnic, to úplně odpovídám. 9 pídě lidí, flipeři, mistři, cože to je? Unohráčky. Aha, unohráčky, parkourový, klokání, originál s tým a ještě řím, nádherný, co? Tak, tady mají počet bodů, kolik čeho mají, no ten úklid teda nic moc, jako. Tady máme úterý, to bylo včera, že? Tak ano. Podíváme se, co tady mají. Ne, nic moc. Co to? Že chce po mně powerbanku, úplně přijde a úplně že... Půjčíš mi powerbanku. Já mám powerbanku na stole a počítači. Mají šenty. Můj? Tvojí powerbanku. Ne, mojí. No a teď já říkám, že mám. A já taky mám. Tam ve Velíně. Tak děkuju. A tohle je naše zdravotnice. Tak, tady máme další skupinku, tady máme Páťu trenéra. Děti, jak vám to jde? Špatně. Proč? Velký špatný. Tady vidím, velký špatný. A proč? Povídej proč. Protože máme tichu mozku. Nadáčí všechno strašně moc dlouho a vymýšlí to taky hodinu. Cože co? Co se nefruc bez? Povídej. Máme půlku mozku asi, já nevím. To nejste schopni vymyslet jednu scénku? Ne, ale jako něco jsme vymysleli, no, nevím jako. Co ty, Pátku? Povídej, jaký to jde? No, jakože, no, zlé. Nevadí. A i tak dosuníš velký potles. Ďakujem ti velmi pekne. Co ty, pane? S kým seš, jakýho máš trénku? Patrika. A jak ti to jde? Dobrý. Jakou scénku jsi vymyslel? My jsme vymysleli spolu to, všichni jsme vymysleli patik na paletách a ještě fotbal jsme vymysleli. Super, jste si kouně, můžeš jít dál. No a teď právě jste viděli dětičky, které tady natáčejí a jak jsou hodný a každý trenér řekne pravdu, u někoho jsou hodní děti a u někoho zlobiví. Třeba tady tohle dělají, co? Co jste natočili? Parodii na Tariho. Je, žiješ? Jo. To jsou ještěři, že? Ano.
Jo. A proč to ještě, že přijde ten, ten pán v oranžovém tričku má rád ještěry? Že? Mhm. No. Mám pět morčat. Já vám to vysvětlím. Tady pán má rád ještěry, ale má pět morčat. Chápete to? A kde máš ty ještěry? No, no. To nechápu. Já jo. To je z čaroděje ze země. Prostě se mi líbí. Aha. No, už spíš moje tata je má. To a ty. Ukáž mi svůj obličej. Jak se jmenuješ? Víte. A jak se ti tady líbí? Dobře. Dobře? Dobře. Co jídlo? Dobrý? Dobrý. Je. Co tě nechutnalo? Co ty? Jídlo je lepší než ve škole. Hodně, hodně mě to tady začíná bavit a jídlo je tady výborné. Co natáčení baví tě? A co parkour baví tě? Jo. Co jsi naučil? Lazy a snažím se naučit ještě nějaký flipy. Super. Vojto, co ty, povídej. Jak se ti líbil fotbal starým? Hrozně moc se mi líbilo. Jo, ukaž Meďu. Meďu. Už máš jméno pro Meďu? Mm-mm. O, proč? Tak chceme spolu vymyslet jméno. Tak já zatočím vlog. Tak vymyslíme Meďově jméno. No. Prostě super. No, a teď musíme natáčet, děláme parodii na Tarima. Jo, tak doufám, že bude dobrá. Já jsem starý. Doufám, že bude dobrá, že se zasměju. No to doufám taky. To doufáme všichni. Dobře, já to dám. Tak jo, měj se tak. Ahoj děti. A jak můžete vidět, tak na Tary Camp jezdí i holky. Momentálně už druhý týden tady máme přes 30 holek každý týden, což je druhý týden. Máme první týden 30, druhý týden 30 holek. A tady máme Vojtu, jednoho z nejlepších trenérů na Tary Campu, a jdeme se podívat, co dělala. A Vojta má taky holky a kluky na půlku. Ahoj! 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 Ahoj, Vojto. Ahojky. Tak jak to jde? Dobře. Skvělá, jsem ještě u konce. Jo, poslouchej. Půjdeme na oběd. Co jsme to hodně. Je? To je tady. Jsi tady. Já jsem tady. No. No. A kde je Stáně? A ty. Tady je Stáně. Koukej, tady je Stáně. Jo, tady je. Stáně, koukej. No. Už to máte teda. Já mám i pouštář. Ještě vymysleli, že bychom chtěli jít do chatky a ťukali bychom na něj. No, ještě poslední scénku jdeme. Ty točíš na YouTube? No, jsou hodní, tady ten je nejhodnější, je, tady ten zlobivější. Tady koukej, tady máš dvojníka. Koukej, Taras. Jsem já, jo. Kšiltovka asi sedla. To vyšlo, no. Ale jo, kšiltovku máme stejně. Tak, a my se tam podívat dál. Tak se mějte. Ahoj. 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 Tady jste viděli Vojtu, jednoho z nejlepších trenérů, co tady máme už x let. Jezdí pořád se mnou vždycky na kempy, jenom se mnou jako hlavní vedoucí. A jdem se podívat na dalšího nejlepšího trenéra, co tady máme, a to je Pepik. Pepik má tenhle tenkrát kluky, minulý měl holky. A jdem se podívat teda, co vymysleli. Pepo včera napadl nějaký skvělý nápad, tak jsem zdala, co vymysleli. Jdem se podívat. Ahoj děti. Ahoj. Ahoj Pepo. Ahoj. Tak co, jak to jde? Úplně super, máme nejvíc top video. Tak to se těším. Máte se na co těšit. Co jste vymysleli dobrýho? Překvapení. To je tak dobrý, že to musí být překvapko? Ano. Zajímavý. A jsou hodný, všichni poslouchají. Všichni se zapojují. Docela jo. Kdo se nezapojil? Kdo? Já asi možná nejmíň. A proč? No asi ne. A tebe to nebaví, nebo co? Ne. Co ne? Baví mě to. Hodně. Líbí se vám to? Jo. Rádi natáčíte? Budete youtuberi? Jo. Tak to je dobrý. Tak, já vás zase opouštím, jdu se podívat na další, tak se mějte. Ahoj. Co ty tady? Já vás sleduju, paní Stáně. Nesleduj mě. Ahoj. A jak vidíte, tak dokonce tady máme i Tárého, abyste furt nepsala, že tady kemp je bez Tárého. Já jsem tady pořád. A jinak dneska tady máme strašně moc Tárého, protože každá skupinka má nějakého svého Tárého. No, uvidíme, kdo bude nejlepší. No. A fotí se mi žlábek, džůlek. Co? Tady. Fuj. Se potím úplně, jsem si měl vzít kraťasy. A tady ty malý nožičky. Kuk. Tak co jste natočili, paní zdravotnice? Jak Ivan skáče na trampolínu. Oh. Ivanu vyskákat? Ne. Tak, dobrou chuť. Díky. Mám sekáru, mala a taky pápa. A první skupina tady dnes skončila, za to přijde druhá, toho máme krásnou jídelnu. Máte to? Jo, já jsem to sněd, akorát tady je paprika a to jsem se málem
zgrcnu, protože papriku nemám rád. To je rajče. Není, kámo. To je rajče. Ne, není. To je rajče. Ne, je to paprika. Ne, je to rajče, ochutnej to. Vždyť jsem to chutnal teď. Je to rajče. Tak, my jsme po obědě a malá a takhle usídá. Teď právě je polední klid. Tam se už připravuju do obchodu Enjoy the Moment. Tamhle je bufet, takže klídek. Tak, máme tu lásku. To je. Máme tady takové menší... Hej, já mluvím. Máme tady takové menší překvapení pro jednoho kluka a to je takový, že si ho pozvem semka na nástup a řeknem, že má nějaký problém, ale on má vlastně narosky. Všichni tady mu pak popřejeme. Chtěla jsem vám říct, že tady na Garnataulusu, kde vám probíhá Tarikem, tak se počasí mění strašně moc rychle. Úplně každou hodinu jiný. Jak jste viděli, před chvilkou bylo sluníčko, ještě jsem tady ležela s malou a dneska, nebo dneska, teď už je zatáženo a poprchává. A tady ve stánu probíhají workshopy na beko, sideflip a tak dále. Tak já vám jdu ukázat, jak to tam probíhá, co se dělá. Tady máme jídelnu a v jídelně probíhají parkourový testy, které se budou hodnotit, to je makasy challenge. Potom se ty skupinky vymění, ta, co je ve stánu, budou dělat testy a ta, co dělá testy, budou dělat workshop. Takže jdeme se podívat na to, jak to vypadá ve stanu s flipama a backflipem. Tady máme obrovitánský stan, kde probíhají workshopy, když prší. Ahoj. A takhle tady probíhají vždycky workshopy, když to nejsou flipy, tak tam nanoseme různý bedny, na preca, na nějaký vaulty a tak. Jsou tam trenéry podél toho stanu, kde se vejde přes 200 lidí, samozřejmě neskákajících lidí, jenom se sedu a tak. Takže tam jsou trenéry, kteří trénují. Tamhle někde Ivan na židli, najdíte Ivana, tady je Ivan, něco řeším. A my se tam podívat na parkourové testy, kde je i táry, takže je určitě tam mučí a nutí psát, jak ve škole, tam se na to podívat. Tak, tamhle vidíte děti, jak studujou. A já vám chci ukázat ještě loga, co vymýšlí tady děti. Tady máme 9 pěti lidí, nějaký flipéři, emigranti z Bohnic, klokání, Nexus, pacienti, Tarifan, tady jsou černožluté včely, nebo co, Catsvan, pak ještěři, mistři a Uno tým. Takhle hezký to dětičky malují, vždycky mají za úkol vymyslet název pro svůj tým a celý týden potom po tomto názvu fungují a dělají si bodičky do Yamakasi challenge, takže. Tak a takhle my vždycky uspáváme malou A, která žvede nechce spát. Tady nám něco přijelo. Tady co to přijetá? Hele, teď vám kurýr přivezl nový kočárek od Inglesiny, nějaký nový model, který je víc do terénu. Jo. Už se na to můžeme mrknout. Ty kloš. To vypadá terénně. Lukáš. Máme to se sportákem. Je to nějaký velký, to se mi dokonce nevejde. No tak ale vůbec kláš. Nevím, jak se s tím pracuje. No já se stejně zmačím šnoflík tam ještě. To asi rozbiju hnedka. Tam je to napsané, tak se podívej, namalování to je. To je nějaký. Může to být jednoduchý. No, je to jednoduchý. 6.5 hours later. Oh! Říká, musí to být jednoduchý. No. Oh, takový velký. Se dává kam. Takhle. A už se to nevedne, kde on dává. Uvidíme. O, takový velký kočár. Tady je brzda. Funguje. No. A tohle? To vypadá jako co? Jako zaplej sporták. Hm. O! Hustý, mám to. A to je stejné, jak máme teď my, jen akorát šedej. Jo.
tady se někde zase něco mačká. Hustý. To jsem nechtěl. Ty jsi to rozbil. Takže lidičko, tohle byl jeden den na Tari Campu. Doufám, že jste se videjko užili. Můžete se hlásit na další ročník. Uvidíme se taky příště léto, budu taky vedoucí, pokud se teda nic nezmění. A pište dál do komentářů, jaký videa chcete vidět z Tari Campu. A já se budu snažit tohle natočit. Takže užívajte se léto, pozdravujte ponožky, nestracujte je a mějte se.